Takže zdar si zdraví vás Tion a máme tady další díl ze hry Shakes and Fidget a můžeme se rovnou jít na hraní, ještě se nám tady dělají teprve úkoly, ale musel jsem to natočit takhle narychlo, protože nemám moc času, takže to rychle prolítneme a mezi tím se nám aspoň udělají ty základní úkoly a budeme mít houbu navíc. Tak, takže se podíváme ještě do pošty, tady to vymažem. Ahoj, máš super videa, máš u mě like, odběr, ohodnotíš, proč postavit, chci se zeptat, nechceš k nám do cechu, vím, že asi ne, ale jen se ptám, pokračuji v videích, mami jsem ve videu. A děkuji, nikam nepůjdu, ale postavu ukážu to, proč ne, takže 225 mák. Tak, ale jinak nejdu. Oznám pro tebe jeden trůlo, tě chce pozvat do echu. Doufám, že neodjde. Ne, nikam nejdu. Tak, Tartione, to jsem já, Secret 1. Máš super LP, máš u mě odběr i like. Zařadíš mou postavu ve videu. Děkuji a ano, takže 60 taky má. Tak, James 010. Pozveš do cechu, jo. Tady berem úplně všechny. To jsme dali úplně na pohodu, takže rovnou vyhlásíme další. A tady se nám ještě udělal úkol. Tak, a jdem teda do arénky. Kabrňák. Trošku se... Tak už ne, dobře. A zkusíme si tady... Tryskáče, Panty Ridera. A jednou zkusíme věž. Tak. A jdem zkusit věž. No, dobře. Nic. Dobře, tak přesuneme se na svět 14, kde mám našeho Tiona. Tady mám základní úkol a... O, ne, ale tady to je lepší. 1130, no jo. Pojď ke mně, milášku. Hnedka nasadím, hnedka se ten damage změní. To hledáme potom pomocníkovi ve věži. Inteligence, tak to mám ještě lepší. A tady to se nehodí. Tak. Tím pádem tady to dáme pomocníkovi. 7, 7. On má lepší než já. Teď už ne, ale měl. No lol. Tak to je moc. To je moc. Počkej, 7, 7. No tady je ta lepší. No, tuhle hodíme do záchoda. Jo, tady budeme za chvíli splachovat. Už jenom 4 dny. Výdrž. Výdrž. Ne. Tak, podívám se do pošty. Jo, to je furt ten ve videu. Čoutene, já vím, že už to píše pod ním, máš super RP, máš u mě každého videa like, prosím. Ano, Secret 1, o, válečník, pěkná zbraní, tak, takže to můžeme smazat, Usain, bla, dobře, podzemí, bla, prosím, bla, tak, dáme se do cechu, tady máme bitvu, kolik jí dáme, kytara, na kytaru nemáme, tak, přihlásíme se, a ještě se trošku vylepšíme. Tak. Ještě arena. A teďka dvě houby se... Ne. Dva pokusy sem a jeden sem. Chci vidět, jak si dávám věž. No, tak to vůbec. A chci vidět teda... Aha. Já jsem dal level a já si můžu levelovat. Tak příště. Nebo až si udělám peníze. Ukaž. Pod půlku, to jde. Tak na tom 180. levelu bych už konečně mohl dát to první patro. Tak, přesem se na svět 17, máš Tiona. A jo. Tohle má Tionek rád. Ještě 220, a to nevadí, koupíme. Tady, výdrž, síla, inteligence, a to je všechno. On si radši nechám.
Když bych si protlačil asi jiný. No. A ještě dvě hobby, jestli nám padne okřídlenej. Ještě jednu. Ne. Prostě ten okřídlenej mi nepadne nikdy. To si vymažeme. No, já jsem se přihlásil. Tohle vymažeme přes příkaz, protože to by bylo na dlouho. Tak. Tak. Leonor Cook. Ahoj, neměl by si zájem přestoupit nám do cechu, odepiš i v případě nezájmu, díky, krásný den. Smajdal. Smajdal fe ne. Sakra. Děkuji. Ale ne. Tak, mám můžete prejdá odepsat, tak odepisu. Ráda bych byla ve vašem cechu. Kolik level 30, berem od 70, už mě tady na to napomínali, takže promiň, ale ne. Ahoj, tohle, můžu tě poprosit o ukázání mé postavy o videu? Ano, je tam něco, co chci, aby bylo jasně a zřetelně věděno na veřejnosti. Nebudu psát, jak skvělý videa a tak máš. Píšu ti komenty, že jsou super. Děkuji, spozornění. Já ti děkuji a ukážu teda. Protestuji vůči vedení mého cechu proti způsobu, jak zachází. Nevím, co to... Já nevím, jestli je to tohle. Čekat. Pěkný hobby, jako, ale... Protestuje jasně, no. Tohle bude revoluce. A já ale i tak děkuji teda. Tak, arenku. Pěkně, album už 50%, skoro 51. Ještě se vylepšíme, goldy hodíme potom. Tak. Podzemí, zkusíme zem. Takže jsem 5. Ještě 2. Dobře, a jsem... Tak, jednu sem. A jednu sem, a na to vůbec nemáme šanci. No. Dobře, tak já se s vámi pro dnešek loučím. Doufám, že se tady to video aspoň trošku líbilo. Pokud ano, tak dejte like či komentář, po případě i odběr. A já se s vámi pro dnešek loučím a uvidíme se u dalšího dílu ze hry Shakes and Fidget. Takže zatím, ahoj!